Dnešní výlet začneme na náměstí v Třemošnici. A i když to na nějakou zvlášť vybranou turistickou destinaci nevypadá, nenechte se zmýlit, ale hezky po pořádku. Město Třemošnice se nachází v okrese Chrudim v Pardubickém kraji kousek od Čáslavi. Čeká nás procházka Lovětínskou roklí, Dívčí kámen, návštěva zříceniny hradu Lichnice, Žižkův dub a zpátky do Třemošnice. Budeme se pohybovat v chráněné krajinné oblasti Železné hory. Většina návštěvníků většinou jde přímo na Lichnici, proto stoupáme po modré turistické trase sami. V těchto místech si dávejte pozor, aby vás něco nepřejelo. To ale nebude jediné setkání se silnicí, ale je pravda, že tato zatáčka je velice frekventovaná, takže pozor hlavně s dětmi. Ale nebojte se, dál pokračujeme po lesní cestě. Nyní nás čeká procházka Lovětínskou roklí. Tou vede žlutá turistická trasa spolu s naučnou stezkou Lovětínská rokle a historie vápenictví. Vypadá to tady na dost divokou přírodu a není divu. Zdejší lesy jsou takzvaně bezzásahové, to znamená, že vše musí zůstat tak, jak to je v režii přírody a bez zásahu člověka. Proto se může stát, že budete muset přelézt nebo podlézt nějaký ten spadený strom. Lovětínskou roklí protéká Lovětínský potok. Průtok vody Lovětínským potokem přes Lovětínskou rokli je regulován stavědlem Lovětínského rybníka. Jinak Lovětínská rokle je součástí Národní přírodní rezervace Lichnice, která byla založena 26. července 1955. Lovětínská rokle je sevřena ze severní strany vrchem Krkankou, z jihozápadu svahy s vrcholem Světlice, na kterém stojí zřícenina hradu Lichnice, kterou také navštívíme. Jinak Lovětínská rokle je domovem různých druhů motýlů. Odhaduje se, že jich tu může být až 700 druhů. Chráněná krajinná oblast Železné hory byla vyhlášena 1. května roku 1991. Rozloha chráněné krajinné oblasti činí 285 km čtverečných. Po zhruba 1,5 kilometrech Lovětínskou roklí opouštíme les a vyrážíme po asfaltové cestě k podhradí, místní části města Třemošnice, kde už na nás vykukují zdi zříceniny hradu Lichnice. Než ale půjdeme na zříceninu hradu Lichnice, podíváme se ještě na jedno zajímavé místo. Z Dívčího kamene je překrásný výhled jak do okolí, tak i na Lovětínskou rokli. Krásně je i vidět zřícenina hradu Lichnice. Toto místo si ale dobře zapamatujte, protože bude mít velký význam v příběhu, který vám řekneme později. A teď vzhůru na Lichnici. Hrad byl vybudován ve druhé polovině 13. století Smilem z Lichtenberka. A hned při vstupu na bývalé nádvoří vás překvapí jeho rozsáhlost. Abyste si udělali představu, jak to tady vypadalo, pomůže vám tento zmenšený model hradu. Celý komplex byl postaven na kopci zvaném Světlice v nadmořské výšce 504 metrů. A i když jde o zříceninu, tak se nemusíte bát, protože na prozkoumání je tady toho opravdu hodně, navíc i s poutavým výkladem. Zajímavostí je i to, že hrad nějakou dobu držel Karel IV., který ho zařadil mezi královské hrady, které nesměly být zcizeny. Dokonce na Lichnici pobýval a vydával zde některá důležitá nařízení. Pak časem, jak to bývá u hradu zvykem, proběhla několikrát změna majitelů hradu. V roce 1469 se hrad pokoušela dobít vojska Matyáše Korvína, ale poloha hradu a jeho opevnění mělo pro hrad obrovskou výhodu. Ranou pro hrad byl ale rok 1610, kdy vyhořel a už nebyl obnoven. V roce 1646 byl obléhán Švédy a v roce 1649 byl na příkaz Ferdinanda III. Pobořen.
Dnes je zřícenina hradu majetkem města Třemošnice. V roce 2017 v místě hradní věže byla vybudována vyhlídková plošina, která dostala název Milada. Takhle se totiž jmenovala i původní hradní věž a tady se dostáváme k námi slibovanému příběhu, nebo spíš k pověsti. Na Lichnici žil bohatý pán, toužící po prvorozeném synovi, ale jako naschvál se mu narodila dcera, která dostala jméno Milada. S tím se mocný pán nechtěl smířit a tak svoji dceru vychovával jako kluka. Naučili jezdit na koni, střílet z luku, bojovat s mečem, prostě vše, co musel rytíř umět. Běžně jezdili spolu na lov do zdejších lesů, ale na jednom lovu se pod urozeným pánem splašil kůň, spolu s koněm uklouzli na skále a spadli do lovětínské rokle. Když se v okolí roznesla zpráva o smrti urozeného pána, začali se na Lichnici sjíždět urození pánové na námluvy k Miladě. Lákalo je totiž bohaté panství. Milada ovšem držela smutek a nápadníky odmítala. Později navštívil purkrabí, který Miladě domlouval, aby nezůstávala o samotě, ale Milada o sňatku nechtěla ani slyšet. Nakonec ale Milada prohlásila, že si vezme jen takového muže, který se dovednostmi vyrovná jejímu otci. A tak vymyslela úkol, že kdo se s koněm na skále 3krát otočí, toho si vezme za muže. Informace o podivném úkolu se rychle rozšířila do okolí a tak nápadníci jezdili na Lichnici, kde byli vlídně přijatí plnit tento zvláštní úkol. Jenže úkol nebyl snadný, buď nápadníci skončili s polámanými kostmi, nebo v rokli nalezli smrt. S novými nápadníky se vše opakovalo, až jejich řady postupně prořídly a pak přestal být o Miladu zájem úplně. Jednoho dne se ale před branami hradu objevil mladý rytíř bez doprovodu. Milada ho přivítala a sdělil jí, že se pokusí splnit její úkol. Rytíř se Miladě líbil, ale její povaha jí nedovolila udělat výjimku. A tak s obavami z hradní věže sledovala, jak mladý rytíř plní její úkol. Ten ale nenechal nic náhodě a tak svému koni do podkov vsadil diamanty, které ochránili koně před uklouznutím na skále, a tak mladý rytíř úkol splnil. Šťastná Milada mu šla naproti a gratulovala mu. Mladý rytíř ale prohlásil, že si Miladu nevezme a že přišel pomstit zemřelé nápadníky. Poté vytáhl šíp a střelil jej Miladě přímo do srdce. A právě od té chvíle se skále říká Dívčí kámen. Vstup na Lichnici je zpoplatněn, parkoviště je přímo pod zříceninou hradu v Podhradí. Veškeré informace o ceně vstupného a otevírací době najdete na webových stránkách města Třemošnice. Takže jak pojedete okolo, rozhodně si sem výlet udělejte, stojí to za to. O Lichnici se také říká, že je vstupní branou do Železných hor. A když půjdete od Lichnice, tak se nezapomeňte podívat i tady. Žižkův dub. Stáří Žižkova dubu se odhaduje na 750 až 800 let. Je to jeden z největších a nejširších dubů v České republice. V roce 2012 byl nominován na cenu Strom roku. Dub dostal své jméno na základě 2 výprav husitů, které dobývaly hrad Lichnici. Žádné z výprav se však sám Žižka nezúčastnil. Dub údajně stál u původní brány hradu, kde jej při stavbě sídla okolo roku 1250 vysadili. Ke stromu se vztahuje pověst, podle níž dřívější majitel hradu Mikuláš Trčka z Lipy poslal na Lichnici mladého rytíře Viléma, aby vyřídil pánově chotí zprávu o jeho cestě do Vídně. Vilém se do Trčkovy ženy Kateřiny zamiloval, ona ale byla zdrženlivá a svolila pouze ke schůzce na rozloučenou pod dubem. Mikuláš Trčka milence přistihl, Kateřinu nechal na Lichnici zazdít a Vilémovi setnout hlavu. A my jsme zpátky v Třemošnici, kde nás uvítali tyto kozenky. A to je dnes všechno. Tak zase příště. Nashledanou.